Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vás u dalšího videa z Hearthstone 4 z modu Route 56 za Nové Španělsko. No a v minulé epizodě jsme teda úspěšně dobili Polsko a potom jsme neúspěšně se snažili dobít Rusko. No a uvidíme, jak to napoje v té epizodě, já jsem na to sám zvědavý. Jinak tady máme, oj, něco se děje. Něco velkého. Rusko začalo nějaké svoje tažení asi, když to tak ty... Oj. Tak to je hodně novinek. Počkej, a Německo je taky už válce s Ruskem. Fakt. Tak to se zajímavě rozjelo, to se velice zajímavě rozjelo. Na to jsem zvědavý, jak se to teď bude vyvíjet. Etiopie je teda z toho, teď se tady úplně nový aliance se tady vytvořili, strašně moc. Rusko válčí na strašně moc frontách, jak vidím. A americká aliance se zase ještě zvětšila, protože asi teď je málo veliká nebo co. Tak to bude zajímavé, protože se válčí úplně, ale úplně prakticky všude. Tak uvidíme, jak se tady dál bude vyvíjet teď. Ale Ukrajina teda je v bitvě s Ruskem a obsazuje Krym, blíží se k Rostovu. My budeme čekat ještě chvilenku, než zaútočíme nějak. Já si myslím, že teď by se ale to letec, jo, teď se to zásadně vylepší, protože budou muset bojovat na strašně moc frontách, teď Rusové a spol. Jen tady furt, už vím, kde budeme útočit teď. Já to už je směšný! Oni nás prostě drtijou na základě nevím čeho vůbec. My prostě máme nějaký, já nevím, co je problém. Jestli je už stavby za vlaky, no asi stavby zásobování bude. To by dávalo tak největší smysl. Já to zkusím vylepšit ty vlaky, jestli to je někde jde vlastně. Závody o bombu. Proč ne? A teď se dá někde vytřískat vlaky, co si pamatuju. Tak to už se asi nedá, prej. Divný. Přemýšlím, kde zaútočili, když jsme vyhráli nějak jako už. I. My prostě nevyhrajeme, ale... A jsou prý v pohodě ty jednotky. Jak to, že v tom Polsku se nám dařilo tak dobře, to musí být tím letecky... No, tam se taky prohrávali letecky totálně. To je zvláštní. Aspoň, že ta Ukrajina teď vyhrává pořádně. Já toho sice nemůžu nějak asi využít úplně, ale jo, můžu počkat, já to zkusím využít. Zkusíme toho využít útokem zde. To jak já vidím, tak já se nepohnu ani o milimetr už. Ty vlaky jsou už moc velký problém. USA se teď pohybuje kupředu. Všichni se tak pohybují kupředu, co se dívám. Všichni tak docela vítězijou. Takže aspoň něco. Nevěřím, že prohraju i tady tohle sto. Oni se tam zase dostali posílá, dobrý, tentokrát jsme asi vytlačili. Aspoň z jednoho místa. Výborný. Já tady vidím docela dobrý místa na útok právě, že? Tady to jde třeba. Obsadili jsme jim tady letiště, což jim bude zase komplikovat život. Jestli tam vůbec někdy, tady jsme to teda netentovali nějak moc, asi jak vidím. Ještě tam jdou za náma nějaké jednotky, takže já rovnou budu pokračovat. Jen ta naše rychlost je teda fakt jako za... Aha, ono chčí je. To bude asi taky problém, že chčí je, no.
Drach čije, ono nasněžilo a ještě k tomu čije. Na ten Vitebsk, nebo jak se to jmenuje. Dobít Vitebsk mě přijde něco důležitého. Řecké jednotky vstoupily do Istanbulu, výborný. Takže se zase situace obrací k nám. Dobrý, všude teda tlačíme teď. Tyve, jsme se zase prohráli. Jsme být jako tady toho, jsme tady prohráli, nebo za WTF. Tyve, ti Rusové se drží jo šíleně teda. Dělají cokoliv, aby neprohráli, což dává smysl, že se chytají každýho stébla. A teď tady jsme to vyhráli teda my. Dáme lepší věci k pěchotě. Stále nevyrábíme dost letadel, ale. Tak, teď přemýšlím, kde zaútočíme. Tady. Bude jeden útok. Druhý útok, třetí útok. A tady takhle teď zkusíme. Ježiš, zase nová válka. Severin tady další letiště. Tady zkusíme ještě víc utnout Rusy, tady jsme jim sebrali zásobování. Tady tohle to už bude bez zásob prakticky, si myslím. Tady jsme to bohužel projeli. Takže zautočíme tady přes řeku, to je dobrý nápad. Tady ti už cítí, že mají problém s zásobování. Gomel bude určitě zásobárna, jo, Gomel je zásobárna. Gomel teď ale můžu tak maxi, ale není asi je... Sakry, že oni tady mají propojený, to bych jim... Ne, nemají to propojený. Do Gomelu by teoreticky neměli směřovat zásoby tím pádem. Takže dřív nebo později bychom je tady měli dostat, jenže můžou sem směřovat zásoby takhle, že jo. Taky nepříjemné. Španělská republika kapitulovala. Tady jsou ty lepší zprávy. Teď těm našim jednotkám teď ale extrémně dlouho trvá. Kam pak jako jdeš, co si myslíš? No, tak to jsem přesně nechtěl. Nechápu, proč to vždycky udělá. To jsem vůbec totiž nekliká, že něco takového chcu. Potřebuji za každou domu. Za každou cenu dobít veliký luky. Což se nám povedlo. Takže tady ty jednotky jsou aktuálně v obklíčení totálním. Tak bych to potřeboval trošku otevřít víc. Co ten Smolensk, ne? On tam tak na nás kouká, my koukáme na něho, ale že bychom ho obsadili, to ne. Zkusíme už teda pomalu tady zahájit ty operace na zničení toho obklíčení. A na další postup. Ideálně už i. Rumunsko kapitulovalo prej. Samé dobré zprávy, jenže my teď s tím nic neuděláme. Bohužel. Tak. Zas mi to nevíde. Tady budeme útočit dál. Tak dlouho nemůžu čekat. 600 dnů, to už jsem říkal, že ne. Zlepšíme zásobování.
Když to valíme společně s USA teda. A jinak to teda nejde nějak extra dobře. Což je tady konečně obklíčit, To už bychom mohli. Tady už jsou teda obklíčení, což je paráda, tak ty brbce už bychom mohli úplně rozdrtit. Jo, tentokrát to vyšlo a už máme zase dobrý zásobování, prej. Rusko prej bylo udoláno přesilou. Jakože hodně brutální přesilou. Podpoříme tady ukrajinský útok. A tady už je teda se pokusíme úplně rozdrtit ideálně. Tady už čekáme taky hrozně dlouho na vítězství. Tady teda Britové dostali hodně nakoupeno. S těma si domluvíme, že můžu chodit po jejich území. Tak a teď to tady nějak musíme ale udělat. Tady je to totiž hotový. Dáme tady ty sem, hle. Tak takhle přesně ne. To jsme moc dlouho nevydrželi. Proč je tady furt tohle? A ten zbytek, ten půjde teda normálně sem. Hej zas. Ty vole, ti je rozdrtili ty rusáky. Tak, teď se tady začne celý promíchávat, jsem zdravý, co dobije nepřítel. Asi nic, ten je rád, že je rád nepřítel. Hej, ale zas jsem to posral, já to mrdám. Už tak toho musíme hlídat havaděj a ještě si dáváme, že musíme hlídat víc, fakt jako super nápady tady máme. Tak, teď budeme pokračovat v postupu. Zkusíme tady dekomplikovat trošku tu obranu tady těch hranic našich. Tady nás teď vytlačují na nějakých místech. Takže to trošku zkusíme dekomplikovat, co nemáme. To zní děsivě, co nemáme přesně. Protitankový děla. Výborný. Až dostaneme to, tak půjdu něco postavit Němcům pěkně, jo. Jsou to vůbec ještě naše loutka. Dobrý, dobrý. Dáme jim... Zas 500, jako vždy. Já vám dám hadí. Tak teď brzo započne závod o Moskvu. O ten už započal, jenže naše jednotky jsou totálně v dezolátním stavu. Takže my to prvé tak možná můžeme čekat. Jo, zaútočím už teď ale. Jako jdeme do nich dobře, ale jen v Moskvě jsme nejdál. Myslím to, abyste tady vykračovali, tak by bylo třeba lepší, když jsme to dobili. Rovnou, bez zdržování třeba. To si myslím, že by bylo nejlepší. Ještě pomůžeme s dobitím tady těch území.
Tady nikde dál nepůjdu. Tady jsme teda vyhráli. Ty ven, jak tady měli před chvilkou tolik jednotek a tím tady úplně ubilo. Tak, a šupejte. Závod je o Moskvu. Jako muselo to přijít. Taková to věc. Ale velký podíl na tom teda nesou Ukrajinci, když se podívám na Ukrajince, co všechno dobili. Tak jako dobrý, no. Tam na ty se nechytáme. V Moskvě mají posádku do řitě. Tady v tom našem rychlém postupu nestíháme budovat to. Nestíháme budovat infrastrukturu. Zásobovací. Jak to vůbec vypadá teď? Dost dobře. Ty vole, proti nám bude celý svět potom. Ukrajina nezávislý stát, je zvláštní, že nešli s Amerikou. Bych je vzal to. Do frakce nejradši. To vypadá jako silný spojenec totiž. Na jednotky. Jsme velice blízko té Moskvy. Uděláme taktiku německou a to neznamená, že umřeme ve sněhu, ale že se pokusíme Moskvu obklíčit. Tak dobrý, to jsme z Němce jsme zase uklidnili. Tady máme tak nějak všechno. Dáme reaktor. Máme velice slabý zásobování, bohužel. Vrčíme tam. Já vám dám šmejdi. Máme to. German troops. Není tam ani jeden německý voják. A tady budeme uděláme důležitou věc. Dobrý, ještě můžeme. Jich potřeba totiž zvětšit Mac Factory in State. To jim jak už budu mít zastaví, no brzo. A to já bych byl nerad. Tady bojujou teď u Volgogradu. A jinak to vypadá docela dobře. Jen nechápu, jak se zásobujou tady ty jednotky. No ne, ne, nový vojenský továrny. Tak aspoň něco, že jo. Jako dochází u nám lidi do armády, ale to nevadí. Teď to spolu s Ukrajincama valíme pěkně. My to jako samozřejmě valíme líp. To je jako vidět na první pohled. Ale stejně, co nám chcou dovíst? Protitankový zbraně.
Jak daleko jsou od kapitulace Rusové? Kousek, no tak to bude nádhera. To už doběhne ten Volgograd a bude po nich. A on tak vypadá, že tam za chvilku budeme v tom Volgogradu. Takže to bude to nejlepší, co nás potká teď. Což je značka ideál, jako a když se na to dívám, tak nemám teď žádné výhrady. Krásně konečně postupujeme tím posraným cárským Ruskem moderním. Ale bez Ukrajiny a spol, kdyby Rusko neudělalo tady to svoje tažení, tak jsme v prdeli. Se blížíme. Tady nás už jako nikdo nezastaví, tady v té fázi si myslím. Když oni jsou šikovní ti Rusové, tam člověk nikdy neví. Stalingrad padl, to měl znamenat konec války. Jsme dobili Saratov. Nebudu muset až někam, bůh ví kam. Mě už došly i ruční zbraně, tak mimochodem. Takže už jsem i bez ručních zbraní, to je super. Tady povalíme dál ekonomiku. Co dál, ale to je nějak dobrý, mě by jenom ještě zajímalo. Kdyby si chtěl někdy vyzkoušet za Ukrajinu. Jasně, a mě to jenom tak zajímalo. Co tam konkrétně, ono to není moc velký za tu Ukrajinu, což je škoda. Je tady komunismus, my jsme asi jeli tady tohle, když jsme to hráli. A nejsou tady přímo nějaký války, jenom s Polskem. Mhm. Oni nás zkouší udělat protiútoky. To nemají šanci, my už ty jednotky máme tak OP, že to je pro ně bez šance. Stačí dobít Kazáň a vyhráli jsme, nebo jakýkoliv možná menší město, teď třeba jsme jednou byli. Ty vole, je po válce. Je to zázrak! Musím dobít i tady tu blbost, to mi pěkně sere. Tak. Zabavíme si všechno, co by se jim mohlo hodit. Toto asi nechám bejt. Dobrý. Španělsko je ale taky moje, to samé Portugalsko. Tady tak, toto je teda taky moje. Přemýšlím kam dál. Rusko si budu chtít udělat jako loutku. To je moje velkolepá loutka. A Polsko taky. Ty vole, najdi tady v tom bordelu Polsko. I když nedělám náhodou pičovinu, dělám pičovinu, že no počkat. No dělám samozřejmě pičovinu, pro mě je spíš zajímavější Brazílie a tak. Ale dobrý, to si uděláme takový menší Rusko, si uděláme jako loutku a uděláme to sami i s Polskem. Varšav, Lodz. Takový malý Polsko. Tak, a teď si uděláme další, protože že jo, náš stát je Nové Španělsko přece jenom. A to má vypadat takto. Všechno? Asi jo. No, samozřejmě, jsem to čekal.
Takže to je všechno moje. Dobrý, tady už asi nic není, co by mě tak se mě hodilo. Takže jdem makat dál. Asi na Polsku bych šel makat. Je chudáci ti Ukrajinci, oni nám to vyhráli. Rozhodující síla a pak nic nedostanou. To víš, že jo, debile. Nám close. Mě vyžrali to Rusko celý ten mendí. Přemýšlím, co by tak ještě bylo fajné zabrat. Potřebuji, kde jsou nějaký zdroje. Už vím, co čornu. Za tisícovku? Ti se dobře posrali. Budeme ovládat trh s kaučukem. Prostě Španělsko, back. Už vím, co zaberu jako další. To už je moje, výborný. A zabereme ještě původní španělský území. Počaříme ještě železo, všude možně. Ne, počkat, tady jenom čařím železo. Co máte tady? Nic důležitého. Tak Turecko, když si najdu. Ještě Slovensko bych mohl uzlodějit. Počkej, a co French Indochina? Ta už je uzlodějená až moc. Tak to jako není kde Turecko, mi chce utvrdit. Co to je za blbost? Proč nemůžu vytvořit Turecko jako takový? Nebo ho minimálně nevidím. Já vím, že ho anektovalo Rusko, ale jo, už chápu. Protože jsou idiot. Jasný, jako vždycky. Hledáme Turecko. To bude na dlouho hledání Turecka, ale... Tyhle to není ani to, ani podle abecedy. Jsem z toho chtěl dělat Turecko, no to nejde. Budu prostě muset najít to Turecko. Nejtěžší úkol, najít Turecko. Ale pryč. Píčo! Jo, teď jste lajtuju Turecko. Jo, počká, to zase ne. No, mám po Turecku zas. Teď zase dělám Rusko už. Nej, mrtlo. Tak, to máme Turecko. Ještě jsme mohli ukořistit Itálii. Že najdi Itálii. Zas. Jak blbec budu hledat Itálii. Počkej, to je možná... Ne, to je zas Rusko, že jo? To je zas Rusko. Tady je Itálie, mám je. Ha.
To už Itálii dávat nebudu, takhle to stačí. Francii už mě dopočořil, to si dělají srandu. Američani, hajzli jedni, já vám dám. To můžete zapomenout takhle, da. To bude teď španělská Evropa. To kolik těch bodů má. Tady to má být levný pro mě. Belgii. Nizozemí. Máme nárok na Británii, minimálně částečné, no úplně minimální, to jsem tam měl jednotky, jsem to prakticky dobil. Tak. Co dál? Ale. Toto bude skvělá loutka, která je předražená jako svíňa. Co má tady? Nic, Korea na prd. Přemýšlím, co dál loutkovat. Nejsme si úplně ještě tady. Je tady tohle z toho. Tak jdeme se zase dohadovat. To USA odmítá nám dát naše místečka. Proto s nima musíme zatočit, to je už 3000, kolik mám? 10 000, to je v pohodě. Proč nejde nějak označit všecko prostě? Close a ten to zabírat dál tady. Zrovna toto mě připadá jako bohatý stát a hlavně lid na tej, který by se nám mohl hodit. Tak, dobře. To máme Indii. Mohl bych se tady dál vydat do Ruska, že? My jsme to Rusko prý, ale ještě nezabrali, takže... Dobře, dobře, dobře. Oni to chcou USA, no, oni to jasný úplně. Hej, ale oni se prostě o to budou prát, no a do nekonečna s takovou. To bude dlouhá epizoda tady to. Ještě se s náma perou o Francii. Jenže Evropa prostě bude naše a ne americká. Tam si vemte svoji Británii a táhněte do hajzlu. Jestli nebudete srat, tak vám nedám ani tu. Tak, jsme zpátky. Výborný. Tak. Ale už se tolik asi, nebo se furt perou stejně, já nevím. Já si myslím, že už to budou muset pouštět nějaký ty věci. Já už teď to nebudu rozšiřovat, protože mám docela málo bodů. Dobře, o Leningrad se s nima prát nebudu, ten je drahý jak svině. Ale o zbytek teda jo. Tak o to taky ne, prej. Takže na to nám body totiž. O to taky ne. O to taky ne.
těma je to tak těžký. O každou blbost se s těma dohadovat, to je hrozné. No právě na to nemám. A to musím složitě zas tady dělat, to mě na tom nejvíc sere vždycky. Co jim věnujeme? Toto. A toto. Hej, nechcou to už zdát? 3100, tak na to fakt nemám. Mám polovinu bodů z toho. 2500, na to furt nemám. Valonii. Jen budu muset obětovat. Dobře, já to bych měl prej mít. No nemám, tady to vůbec nic neurčuje. Holandsko prej, ani náhodou. Mám na to na komplet? O kousek. Dobrý, na to mám. Ano, jsme tam. Vůbec nevím, jak to teď vypadá, ale máme toho asi hodně. Máme toho strašně hodně. Dobře, mám ještě 166 bodů, jde se něco dohadovat. Tak tady na to fakt nemám, tady na to taky ne. Ne, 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 ne. Ale tady na to bych měl. Jen to nechci dávat Rusům, uděláme z toho Afgán. Jenže najdi Afgán. To bylo rychlý. Nice, mám Afgán. Dobrý, já už tady jasně mám co dělat moc. Jdeme se podívat, jak to dopadlo. To jsem zvědavej teda. Počkej, stop, stop, stop. Jasný, jasný. Výborný. Tady jsme to taky tak nějak zachránili. United Kingdom, tyhle, no to je shit. Tady jsme to taky tak nějak zachránili. Tady máme taky nějaký území. A naše hlavní území se teda vyskytujou zde. Tady naše nové Španělsko úplně vítězí. Jinak máme vlastně hodně z té Jižní Ameriky, že? Ta Panama vám tady brání akorát. Otázka teď zní pokračovat, protože máme ještě dobít tu Ameriku. Jenže to je tak šílené, to je tak šílený nepřítel, že nevím, nevím, no. Jo, já se na to můžu podívat úplně jednoduše. Takhle se na to můžu podívat, jo. Přičemž já bych mohl jednoduše obsadit... To ne, to ne. Ne, jich mohu obsadit tam Španělsko. Což je asi i cíl obsadit ještě Španělsko. A nevím, nevím. Industrial boom, ježi, oni tam mají teď vlastní fokus, aha. Zvážně, ale Němci ukořistili aspoň tohle z toho. Polsko tady je taky, víceméně, v celé své kráse. Jen proti nám je teď Ukrajina a takový státy, no. Tady nám to rozdělili, blbouni. Tím svým velkým Ruskem.
A tady nám vzali i tohle z toho, to je škoda. Tady toho mají totiž taky hodně. Jenže my jsme se dali tady do dalšího souboje, tak pro nás by to byla jasná porážka. Ta americká aliance je fakt šílená totiž. Kolik má USA jako taková divizí? Mají teda směšný manpower, jenže to máme taky už pomalu. Takže tak 500. Dobré, dobré, Ukrajina má. Tak 100, 150. No prostě by to úplně pro nás nebyl vhodný střet, takže tady bych to ukončil. Protože nechci umřít někde tady. Dobili jsme toho hodně, sjednotili jsme teda Nové Španělsko. Museli jsme teda nechat USA Texas, a ještě tady toto jsme, myslím, že měli Kalifornii. A musíme jim nechat i nějaký tady ty území, bohužel. A Panamu jsme jim teda taky museli nechat, protože tady je taky s nima v alianci. Ale jinak jako jsme víceméně obnovili Nové Španělsko. A ještě jsme mohli napadnout tady to Španělsko a už se mi na to nechce dělat další epizoda, to mě přijde jako nesmysl. Tak dobrý, tady to asi ukončíme, tady tu sérii, všem vám děkuji za sledování. Já si myslím, že tady tím jsme to teda kompletně dokončili. No a uvidíme se teda u nějakého dalšího streamu anebo videa. Takže budu rád, když dej like, odběr komentář, no u dalšího videa. Čus.